Vítám vás u dnešního live streamu. No a dneska se podíváme na dalšího kandidáta na prezidenta, který splnil podmínky pro to, aby mohl kandidovat. A podíváme se na jeho prezentaci a jeho webové stránky, které budou předmětem dnešního streamu. Věděli jste, že si můžete objednat pro své vlastní webové stránky podobnou kritiku webu, kterou teďka dělám a kterou tady dělám vlastně pro prezidentské kandidáty? I pro vás je tato věc užitečná a proto si můžete objednat na e-shopu zsf.cz. Tak, jinak v popisku tohoto videa najdete přímo odkaz. Jdeme na to. Je to Marek Hilšer. Jo, Marek Hilšer. Takže podívám se nejdřív, jak ho najdu. A už jsem si ho hledal. Podíváme se, co tam je za výsledky. Na první pozici je tady zkrácený úryvek, člen Senátu parlamentu České republiky, český lékař, vysokoškolský pedagog. A je tady hnedka na prvním místě jeho webová stránka, která je tvořena Marek CZ. Každopádně vidím tady www, což zase Nerad vidím, jo, ale je to zase nějaká zaběhlá věc, která se tady traduje od, já nevím čeho, jo, od strašně dlouho na začátku, kdo neměl web z www, tak jak kdyby nebyl, ale postupně se od tady tohohle trendu upouštělo, až se od, u něho, od, od něho úplně odešlo a pořád zde můžeme vidět, že i tak dlouhá webová doména je, postižená www. Čau Anet. Tak v titlu Marek Hilšer senátor OK, nicméně to, ten title bych teda už změnil. Jo? Nedával bych tam senátor a nebo možná jo, senátor, čárka, kandidát na prezidenta ČR bych tam dal. Ať to tam je, víš jak. Když to je ta věc aktuální teďka pro něho, jako je dobrý, že je tady jediný člověk, jediný kandidát, který zaprvé prvé má uh, title s jeho aktuální funkcí. Ostatní kandidáti si tam už uh, píšou, jak, kdyby, už ten, jak už, kdyby se stali prezidentem, jo? že tam uh, mají přímo napsaný prezident. Uh, tak pak je tady Wikipedie, nějaký videa dělá asi hodně rozhovory, což je dobře. A nějaký další věci. Tak jdeme se dneska podívat na ten jeho web. Já jsem na něm ještě nebyl. Nikdy jsem na něm v životě nebyl. Jsem na něm poprvé v životě. Ty video teďka hnedka, jak se na to mrkl? Normálně H Hilscher, já jsem tady četl Hitler. On má tak blbý jméno, že to normálně jde vidět, jak kdyby to bylo hi. Tl kdybys hitl je tam vyměníš dvě slova v tom příjmení a je to hitler uh, nevím jestli to má mít nějakou tu samozřejmě omlouvám se za to že to tam vidím jo někdo to tam nemusíte vidět ale prostě jsem to tam hnedka viděl čau Ivko uh, takže občan hilšer proč občan kandidát s jasnou tváří Chci přispět. Tak mi to přijde takový jako begging, ta úvodní stránka, místo toho, aby on mi se nějak představil nebo něco, jako kolik lidí ho nebude znat. Hromada lidí ho nebude znat. Jako hromada lidí ho nebude znat. Já ho neznám. Viděl jsem někde něco a nepamatuju si vůbec nic. Kdybyste mi ukázali tu fotku bez toho jména a chtěli po mně, abych řekl, jak se ten člověk jmenuje, vůbec nevím. Občan Hilšer. Počkej, počkej. Proč? On má webovou doménu Marek Hilšer a logo má Občan Hilšer. To mi má jako co. To mi má jako co zdědit. Mrkni na moje sociální sítě. Tak to se mrkneme teda. To se mrkneme na všechny. Když teda nás k tomu vyzývá, a na Facebooku dělá co? E, solidní. 49 tisíc sledujících, to je solidní návštěvnost. To snad neměl zatím nikdo z těch kandidátů, takhle velký social proof. Má To mají hodnocení, to by, bylo, to by byl úlet, kdyby tam měl hodnocení, ale nemá. E, proč tam nevá hodnocení? Tak jdeme dále. Debata s občany vyvrchla by... Takže on dělá nějaký ty události. Ne, on dělá jenom. S války chtivých populistickým člověkem se ani ned nedebatuje, ani se nepodporuje a v žádném případě není vhodného ani umělem volit s války chtivým. Ro rozhodně bych nechtěl za prezidenta valečného štváče Putina... Naopak potenciálně budoucího prezidentovi nesmí být bezpečnostně republiky hostila. No. Jo, lidi tady řeší nějaký sračky. On se teda do, do nich nezapojuje. On nekomentuje, jo, nic. Proč ale? Hej, on tady má... Tohle je třeba jedna z věcí, kterou já nechápu, jo. Jako, uh, na hlavní stránce tady má obrovský butony, prostě mrkni na moje sociální sítě. A potom, když se na to podíváš, tak on se tady těch diskuzí vůbec neúčastní. On má méně komentářů než já a neúčastní se těch diskuzích. A já odpovídám na všechny. To, to není o tom, že by na to neměl čas. Může zareagovat prostě jako může tam mít tým, ale on to nemá vůbec zpravovaný. Ale vůbec, kámo. Aha, tady Miroslav Bednařík spemuje na všechny jeho příspěvky to stejný. <laughs> to je vůl. Co to tam má za hejtra? Je, ale je lidi tady jako... Přehrál jsem si celou debatu, byla to školou daleko lépe připravena než debata na právnické fakultě, zajímavé otázky, zajímavé odpovědi. Je, lidi tady i diskutují normálně a jako on ne, nevěnuje se nikomu. A není tady těch, dobrý, tak tady je 48, OK. To je jedno, mohl odpovědět třeba na dva. Ha, tady odpovídá, konečně. Vážená paní, neuvažuji o interní, vím, že může výhodné. Jako občanka dva, se domnívám, že ta uh, parazitující prezidentská kandidatura se může pěkně vymstít, možná se to stane senátní kampán uh, občané nejsou úplně idioti. Vážená paní, neuvažuje o intenci, co se, se může vymstít, nebo že v, v životě to bývá tak, že bojujete za správnou věc. OK. Zap, Zapněla jste na jednu zásadní věc, průzkumy ani neříkají o kvalitě kandidátů, kdyby, uh, babiš by neměl 30% a vidíte, má největší šanci na zvolení. Mm, to je pravda, no. Uh, OK, vůbec nechápu váš postup, pokud mám ve všech postupů, včetně zaskový kanceláři, okolo 5%, čímž je jasně, že šance postoupit do druhého kola je v podstatě nulová. To má taky pravdu teda ta paní. A pokud by mi šlo o občany a osvě, neváhala bych s odstoupením ani minutu. Proč ale? Proč by měl? Jako jak to nedává žádný smysl, ne? Proč by měl on odstupovat v kandidatuře, když on jako nabízí jenom další možnost, koho jako zvolit jako alternativu, to je dobře, že tam je. Jako proč by tam neměl být, proč by měl odstoupit, proč by měl či vyčistit pole pro ty nejsilnější tam. Takže mi nezbývá, než si myslím, že vaše celá kandidatura je pouze další senátní kampaň, která vám ale právě díky vašemu postoji nemusí být, uh, jako tady, je, tady se těžko v tom zorientovat, o co vlastně těm lidem doopravdy jde, když jdou prostě do prezidentských voleb a nemají šanci v nich zvítězit. Aha, asi o pr -ko. Asi pak asi má paní pravdu. Jako. O co jiného by tam vlast? Logicky, když se zamyslíš, jakou šanci má na zvolení, jako nula? Asi nulovou. Jako nechci nikomu, nechci tady dělat soudy. Hele, ale on reaguje, dívej. Jen taková technická. Vy jste včera byl někde jen v tričku o tu žilec. To jsou fotky z léta. je to dobrý. Hovoríme svobodně. Dobře dělal ten. Žádné průzkumy nikdy nevyšly, tak se nenechte otrávit. To je taky ale pravda. Tak jo, uh, no, ale jako zase, ještě se nestalo, že by nějaký neznámý kandidát byl totálně zvolen, ale... Aha, babiš. Tak, ale to zase zahrnovalo masivní reklamní a bilberdovou celoplošnou celorepublikovou republikovou No, dobrý, tak ukazuje, že tady pije české pivo. Klasika. Jo, musí to prostě udělat na lidi. Co to je za člověka? A jednak to je člověk mého ražení, protože mě se líbí, když někdo začíná svoji politickou kariéru tím, že si sundá triko a e, začne s ním točit nad hlavou, protože já si myslím, že jak lidé říkají, že se nedá nic změnit, tak Marek Hilšer je příklad toho, že se věci dají měnit, že se dá vstoupit i do velké politiky a ve velké politice se prostě věci dají měnit. Pak to je samozřejmě smysl pro humor, protože když byl u první prezidentské volby nebo při první prezidentské volbě, Marek Hilšer Vrchlaví jako host, tak e, jsme ho tam několikrát zaskočili. Jednak to bylo tangem, které tam tančil, protože je milovník latinskoamerických tanců, potom jsem musel převleknout do hokejového drezu. Zkrátka těch věcí, které tam byly k zaskočení, bylo víc, ale nenechal se vyvést rovnováhy, což je pro mě doklad toho, že pokud takhle bude pokračovat, tak naše republika bude v dobrých rukách. Byste to pochopili? On byl někde na vr ve vrchlabí v nějakým něco. E, oni tam na něho e, mu tam přihráli nějakou kočku, s kterou tam zatančil tango, pak mu na něho dali hokejový dres. A to je jakože... A kvůli tomu ho musím volit. Cože? Co to bylo za hlášku? <laughs> no tak to jsem, hoší to jsem nepochopil. Toto je dobrý. Včera jsem dostal otázku z jednoho média. Odstoupíte, aby volba byla přehlednější? Tak si to zapakujeme. V České republice má občané právo účastnice voje. Pr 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 jedně tak se dá vědět. Vydob... to si taky myslím, proč by měl odstupovat, jako? Proč, jako? To nedává žádnou... Co to je tady za komunistický maníry jako, z médií? Jako proč by měl odstupovat, aby dělali jako volbu přehlednější, komu to vadí, no a co, tak ať, ať kandiduje, ať, ať si jde pro tu svou šanci. Proč by se tady mělo někomu bránit v tom, jako nezacláněj, je tady Babiš a prostě Petr Pavel a prostě nějací další, kteří jsou mnohem víc pravděpodobnější a ty tady nezacláněj co to je za jako režimový prostě omezování. A jako z úst médií jako taková otázka vůbec nemá padnout. To mě šokuje, hoši, tady tohle. To, to mě šokuje. To se na komu, co jak do toho, jak on si dělá svoje, ne? Proč bych měl někomu bránit v tom, aby jako, proč bych mu měl vůbec dávat do hlavy myšlenky, aby on odstupoval, jako aby co, přehlednil volbu, ať jdou do prdele. A zase to dopadne, jak si myslím, jo, zase tam lidi budou prostě jak slepit, jak prostě stádo ovcí, tam budou házet prostě uh, vol jako dopisy Babišový, protože, o, on teďka ale upekl Vánočku, a on se tak jako milé usmívá, a on je takový hodnej, a to je prostě to. A vůbec nebudou uh, domýšlet tu věc, jako Prostě to udělají jenom impulzivně. A tím, že tam bude ještě méně kandidátů, to znamená, že tam bude méně konfrontací s ním, tak jako tím to jako mu usnadňujou potom. Ne, ať se hlásí na prezident pěkně devět kandidátů a ať, ať je tam mela mezi něma. Ať je tam pěkně mela. Ať vyhraje ten silnější zůstanou. Nepochopil jsem. Jedině tak budeme dávat lidem demokracie smysl, přesně tak. Jedině tak nepřevládne úsilí mocných majitelů, miliard a médií. Ano, politiku ovládnout a přehlednost není demokratická hodnota. Přesně tak. Přesně tak. Přehlednost je past, jak přinutit běžné občany vyklidit pole. Nečetl jsem to, přísahám. A, říká, a říkal jsem před chvilkou to stejný. Přehlednost, uh, přehlednost, je cesta k řízené demokracii. Ano. Ano. To je, to je, normálně komunistiše. To je přístup prostě totalitní přístup tady to, jo. Prostě. Ale vůbec tam nechoďte. Oni vás podle statistik nezvolí. My, nám vyšly ty statistiky tak, že vy nemáte šanci, takže tady od, od, odejděte. My vás nechceme. Přitom jako, hej, jako nikdo ještě nevolil. Věřte s těma statistikama se víc spát, jako. To nakonec to může být úplně jinak. Může se stát nějaká věc. A může to být jinak. Že jak? Ně někdo z nich, nikomu to nepřeju, ale někdo z nich nemusí dožít těch voleb. To se taky může stát, lidi umírají. Jo, jakoby přirozenou cestou, že jo. Takže a jako většinou tam na ty, toho prezidenta už se hlásí lidi v pokročilém věku, že jo? Takže jako, víš jak. A pak je šance najednou pro někoho nového. A proč, by, proč bych tam, proč by tam měl třeba zbít jenom jeden, jedna varianta, jako jo? Chápeš? Ne, prostě. Ne. Neusnadňovat to prostě těm lidem. Ne. Ne, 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 ne. Splnil podmínky, splnil. To, to, to prostě nechápu, tady ty, tý jako konotace, jako proč, proč neodstoupíte? Proč by měl odstupovat? Nevím, to jsem nepochopil. Tak, má tady. Má pěkný Instagram. Řekněte mi svůj názor. Potkali jsme se s jasnou tváří. To je pěkný, ne? Jo, tady jakože, jako s rodinou, jo. A tady je jako nějaká. Jako debatuje. To je dobrý. Dělá to dobře. Uh... No. Tak, jdeme na ten web. Takže sociální sítě takhle, asi jo, proč ne, dělá na nich aktivitu, kde je poslední příspěvek má od kdy. Před jedním dnem, jo, souhlas, jako dobrý, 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 má dobře nakročeno. November 7, jo, to je pint, pátýho včera přidával. A tady napíše takhle. A tady to měl. Takhle. A dělá to, že dělá custom content, custom popisek pro Twitter a custom popisek pro Facebook. Správně. Mm, ne. Takže uh, a jenom to přesdílí na Facebook, jo, takže to, to není úplně dobrý, ale dobře, no. Taky na, na Instagramu mohl zvolit čtvercový formát, ale to už je asi, to bychom chtěli po nich moc. Občan nešel, chci přispět. Chci přispět, mě tady furt vadí, že to je takový, nevím, no, jako asi to je pro ně důležité, ale mohlo by tady být tlačítko seznamte se s občanem. <laughs> Víš, jak jako chci příspět, to je jak nějaká dobročinnost, nějaká jakási, nevím. Proč kandidují, že, že, že skandály korupce ho trápila, bezhledné exekuce, obchod s chudobou. Nechtěl jsem nadávat, protože je hledat cesty, jak něco dělat. Volební program. Program se snoubí. Stád je tu pro nás všechny. Dostupné bydlení, boj proti obchodu s chudobou. Tak dotýká se jako všech těch uh, exponovaných otázek. Kandidát s jasnou tváří ho. Ho? Nebo och. Jo, aha, to je jako, že občan Hilšer. Oh, akorát to hrdali naopak. Jo, aha, ono to vypadá jako, to má jako panáček. Jako hlava, ruce a nohy. A to je dobrý nápad. To je zajímavý nápad. Já nevím, jako, ale zase, a jestli to není překreativizovaný. Jako mě to tam napadlo, ten panáček. Kandidát s jasnou tváří. S jasnou tváří. To je jak princezna Jasněnka, ty vole. No. Koncert Piccolo, co si... Toto je dobrý. Počkej, legenda. Proč? Dnešní akce, budoucí akce. Jo, aha ta interaktivní mapa sice jako funguje? Dnešní akce, nic, budoucí akce tady. Proběhnuté akce. Brno, a když na to kliknu. Chyba. Tady, když to je proběhnutá akce, tak tady v tom popisku mohlo být odkaz na, na tu událost, na fotky z té události, a, nebo článek. Článek z té události, kdyby by byly otázky, co se o tam lidi ptali, fotky s těma lidma, video, jak on je v tom městě a něco řekne, nějaký proslov. V každém tom městě mohl udělat proslov a bylo by z toho hodně kontentu. Máš tady prostě tak minimálně třeba 20, 30 videí by z toho bylo. Pro každý to město, to video bych zacílil na tu lokalitu. A distribuoval bych ho pomocí této mapky, na kterou by se stejně nikdo nepodíval, protože chtít po lidech, aby klikli a ještě se proklikli a ještě se o to vůbec zajímali, je těžký, že jo. Takže bych to udělal tak, že bych to dal jakoby obsahy na, na ten Instagram nebo lépe, možná YouTube Shorts nebo uh, TikTok. Ačkoliv má TikTok. Protože na TikToku jako. Um... Za voličů nemá, ale to nevadí. Marek Hilscher kandidát na prezidenta, volby, fabulace Jan. Jo, no hele. Co se zlepší na TikToku, když budete prezident? Proč si dává prst do krku? Say what? Co, to? Co se zlepší na TikToku, pokud se stanete prezidentem Marku Hilšere? Přidělejte ještě pár smajlíků, anebo Smilíku. pošoupněte to. Říká... Tam nejsou smajlíci na TikToku? Kdo říká smajlíky? Emoji. emoji. Jo, emoji, emoji. Moje žena vždycky dělá tohle. Jo? No. Proč, kdy? No Jako, Vždy, na, ne když jako, jako ne na, poved na nepovedený vtip. Co se zlepší na TikToku, <tějí> pokud se stanete prezidentem Marku Můžete nám třeba slíbit jako prezident, že nezablokujete TikTok? Ne. Takže máte to tady exkluzivní, že Marek Hirscher, pokud bude svým prezidentem, nezablokuje TikTok a to není málo. Jestli se vám líbí, volteho, ho, asi nemáte volební právo vám 12, ale to nevá. Marek Hirscher nebude blokovat TikTok. Díky. Spolejněte se. Můžete nám třeba slíbit jako prezident, že nezablokuje. <laughs> a to je vtipný. <laughs> Ty pytle, ty. No, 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 no. A s mozkem to nebude nic no, no, no. no, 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 no. lepší. <laughs> Hlavně ten účest, tak ten jako je dobrý, no. Hoši, to je účest 1988, takzvaný credence. <kladý> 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 A, ne, a nebyly tam žádný jeho videa. Jako byli tam nějak někoho jiného. No, nevadí, no. Tak jako nějak tam koluje. Nějak tam koluje. Mapka pěkná. Dobrý. Akorát, že když tady vyberu nebo vypnu tu věc, tak by se to tady mohlo, já nevím, třeba zašednout. Víš jak. Tady není ten interaktivní prvek prostě v tom. Jako já to chápu, co tím chcou udělat, ale třeba ta dnešní akce, no. Dívej, já vypnu všechno a dám dnešní akce, kliknu, kliknu, a já nevím, kdy to je zaplý a kdy to je vyplý ten prvek. Chápeš? Že já, já, bych ty dnešní akce mohl mít klidně vyplý. Kdybych to tady poklikal. Zuřivě. A nevšiml bych si toho, protože to je furt ve stejným stateu. Takže user interface trošku pokulhal teď. Čau Snakeys. Váš názor mě zajímá co vás trápí, co vám schází, máte nápad? To jsou takový aktuality. Jsem rád, že se zhodneme v době, kdy jsme... Jste za aktualitu, že tam není popisek. Jo, jakože... Jo, on to má jako takhle nahozený. Diskuze. Dva lidé zareagovali. Dva lidé... Ty pitle, toto kámo, co toto je? Přidal událost. Proč to tady je naspemovaný? Co s tím dělali? Cože? Ha! A opět jeho... Ty pitle, taky vytrvalý hater. <laughs> jako takhle to řeknu. Miroslav Bednařík vytrvalý hejtr tady toho kandidáta, který dává všude úplně tu stejnou větu. Já bych mu normálně dal bán. Já bych mu dal bán prostě, se tam spemuje furt jako na každém příspěvku, ať jde s tím jako někam jako. Já bych normálně udělal malou Tomiovku a hodil bych mu bán. protože co jako, koho to zajímá. Na druhou stranu je zajímavý a lidi se, lidi se, za něho postaví. Na jedno je zajímavý, že ten Marek Hilšer možná nikomu ban nedává. Že to je možná právě ta dobrá věc, když nedáš když ukážeš, že tam je i ten hater a on ho tam nechá. Možná to má něco do sebe, jakože že se nebojí kritiky. To je zajímavý. To je zajímavý. Já už bych takovýmu hejtrovi dal bán. Jako kdyby mi spamoval někdo na každý příspěvek prostě nějakou sračku, nějakou totální vymyšlenost, tak prostě bán, nazdár, nebudu se bavit. Nemám na to čas se o tom jako debatovat. Nebo to tam vůbec dávat, víš co. Ale tady je to teda zajímavé. No tak já nevím teda, jestli ten, on to tam napsal před 22 hodinama, možná je novej, možná jsme ho taky zachytili, teďka je tam třeba den a ještě mu nestihli dát ban. Ale každopádně odkazy tady máte. Můžete to třeba v průběhu několika dalších dnů sledovat, jestli ten člověk toho banána dost, dostane. A ne, dívej, dívej. Aha ne, tak on byl asi jenom tady. Jo, takhle. A, Marek Hirscher je vlastně ten druhý, tak nic, dobrý. Já si myslím, že tady je všude on. Dobrý, tak nic. Další aktuality. K čemu je to tlačítko další aktuality, když se nic nestane? Čeku to. Refreshnu to, dám další aktuality. A přibyla jedna sem. K čemu to tlačítko tady je, když nic neudělá skoro? smazat. A smazat i tady tuhle blbost prostě, k čemu to je? Tady máš prostě nějaký jenom jako textový, jako byty. Mnohem líp to má udělaná ta Danuše. Čekuj to. Mimochodem, Danuše mi napsala pod, můj, pod, moje video, že jsem jí dal dobré tipy a že se na to s týmem podívají. Takže jí stoprocentně čeká Uh, revize. Jo, takže zhruba za týden si uděláme revizi. Hele, toto má takhle. Vidíš? A má tady aspoň jako s fotkou a takhle. No, tak aspoň to jako vypadá to líp trochu, ne? Podíváme se na profilové ramečky, jestli to už opravili. Ne. Jdem dál. Ja, ale já jsem rád, jo, že odepsala, víš co? Jako a i kdyby to odepsal někdo z jejího týmu tak prostě, hej, da, sledujou to, sledujou to, víš co, já udělám video na YouTube, já to, jsem to nikomu neposílal, a oni si to našli nějak, asi, že jo, hledají mentions a reagují. hej, ona jediná, jediná, zatím, zatím je ona jediná, kdo opravdu reagoval na tady ty videa, které dělám. Což je malé bezvýznamné plus, ale pokud ten web nespraví, tak to bylo k ničemu a bylo to jenom populistický poděkování, že to, že to jsou dobrý typy a nic ale neudělají. Pak já si to budu hlídat. Podíváme se na to za týden nebo za, za deset dnů, jestli teda něco udělala nějakou změnu. Klidně malou, ale jestli nějaká změna na tom webu proběhla. Tak přijďte se k odběru. Zpracování osobních údajů vypadá jak... přímo podporovatelům, kteří se dobrovolně připravili pomocí vedení předvolební kampaně šíření programu propagace. Rr, rr, jo. Odvolání souhlasu má právo souhlas kdykoliv odvolat. Avšak odvolání se nevztahuje na osobní údaje zpracované na základě jiného titulu, důvodu či účelu, zejména v rámci účelu plnění případného smluvního vztahu. Jo, jasně, logicky. Uživatel výslovně prohlašuje, že tento souhlas je svobodný a nebyl uzavřen pod nátlakem. Cože? Tak to jsem teda ještě neviděl, v GDPR tady takovou věc jako, to má jak smlouvu. Ok, okay. neobvyklá věta v tom. Což je blbost, protože ty to nestvrzuješ podpisem, tak jako to, jako to má hodnotu, jako takový souhlas. Digitálním podpisem. Ani digitálním podpisem to nestvrzuješ. Ty to prostě jenom tam hodíš e-mail. Já tady můžu dát e-mail kohokoliv a kliknout to. Takže to není žádný, to nemá žádnou hodnotu právní. Prostě jakmile se ten člověk proti tomu ohradí, že ať ho vymaže, tak ho bude muset vymazat, že jo. To jako není, že... Nevím, To je takový. To je to, jak právo pomalu dobíhá jako ten, ten elektronický život, jo, že um, a hodně pomalu, jo. Projev při oznámení kandidatury. Využijeme naše hlasy ke změně, nyní máme příležitost. Um, můj příběh, ty video, ty má robustní web, jako, ty má nej, nejvíc Má blbě udělaný menu. Vidíš to? Jak je to odskočený. Ale naštěstí... No ale vypne se to tady. User Interface. Menu. Co říkáte na to menu? Za mě. Málo kontrastní. Takže na první otevření úplně moc dobře nevidím kde to menu začíná a končí, jako jo, vidím to, vidím ten jemňoučkej stín. Chtěli to udělat jako hezký, jakoby, decentní, ale výška řádku, přátelé, tady je velký problém na výšce řádku. Nechápu, proč to dělají, jak kdyby jsme tady měli 15 více RT. takže dáme line height, mají jenom 20 line height, to jsem ještě neviděl, tyjo, takže dáme Dáme 40 line height. No. Ať to udělá 40. Já bych zdvojnásobil line height. A pak je tady padding, Ten ze zhora 5, ze zhora dám padding 18. Jo, to jsem dojebal. Nechám tak. Hmm. Pak je tam ještě. Keď nic, to už nic. Pointer, jo, link, underline, je, replay. Chápeš, jo. A toto, jakože to odskočený, to mají blbě nastavené jenom. Já jim to tady zase spravím. Uh, padding ne, line height 40, uh, font size uh, Color Kde to tady je? Kde to je, kde to je? Ule, li, ul, no to je ono Left 50%, margin top 9 Teď jsem ho vypl To ještě není ono, tam nebude 9, tam bude víc To je minimálně 12 Padding 12.0 tady bylo. Mhm, mám to. Takže je to tady tahle věc, jo. Takže doporučuji, Maro, uh, v header nav ul li ul si vypni tady ten padding 12 pixelů a 0 pixelů. jo. Dělá ti to tam bordel. Jsem ti to opravil, nemáš zač. A teďka už to máš správně. Jo. Že máš to menu prostě takhle. Druhá věc. Druhá chyba v User Interface. Jednak teda tenhle bo, box je takový jako, ale dejme tomu, jo, dali tady decentní stín. Nicméně to, co se rozklikává vedle, nemá žádný stín. Takže když na to vyložně nesjedu myškou, tak smí to splývá s tím textem, který je zatím. A vypadá to fakt fakt špatně jako. Vypadá to fakt nepřehledně. Extrémně nepřehledně. Toto. Dokud třeba nenajdu myšku, já ani nevím. Jako kam až můžu jet s tou myškou, nebo co, to, jako tady je bílý místo, který není nijak ohraničený barevně. Zase jo, prostě. Co to je? Jdeme to trošku spravit teda. background-color jo Měl jsem to hotový během setiny sekundy takovouhle úpravu jo. Jako říkám, ta tečka tady ještě, ta by se dala buď to hodí pryč úplně, není potřeba aby tam byla nebo nevím prostě Může tam být a může, můžeš ji vystředit úplně jednoduchým. Jednoduchou operaci bych ji vystředil. E, jako nicméně, proč to neudělat takhle, že? Pokud vám to přijde moc, jako by ostrý, tak já to můžu stlumit. Ale ne zprůhlednit, že? To jsem dojebal teď. Jsem nechtěl stlumit ale chtěl jsem to spíš stlumit, no je to stlumený, jo možná to vypadá moc ofisově. tak já to dám fakt jako jemně úplně, ale teď je to jemně úplně naladěný no a vypadá to blbě takže možná to původní nebo to dám trošku do šedé to je zase hnusný tak to původní bylo pěkný, asi já to dám tak na na střed, hele. A to menu prostě najednou úplně prokouklo. Než co tady měl tady, tady tuhle jakousi šiš, jako šišmatinu a to, to je úlet. Tenhle přechod menu je, jakože tam je takový schod, <kluz> je úlet. To je lepší, ne? Líp se mi na to bude klikat, líp si v tom projedu. Já nevím, pro oni se báli asi, že tady je moc toho a když bude mít někdo malý počítač, takže to malou obrazovku, takže to ne nedojde na konec stránky, se vůbec nebojte teda. To je úplně v pohodě prostě, jo. to zase tak malý obrazovky nejsou už ani nikde. Možná nějaké duchoce, já nevím, možná se bojí, že duchoci mají malé obrazovky, no, já nevím, Vypadá to prostě blbě, nedělá se to, jako to, jako, zas tak bych schizofrení nebyl. Fotka. Má chybu jednu a to je, že text zasahuje do tady toho rámu dveří. Tím pádem je nečitelný Ičko a ř. Pokud je něco, s jasnou tváří. A to tváří se nedá jasně přečíst. Tak se ta myšlenka celá vytrácí. Prostě jo, zase. Proč tady nechali ty dveře? Proč je nehodili do To je operace ve Photoshopu na pár sekund. Let me do that. Let me prove My thought. Let me prove that. La, I love you, baby. Oh la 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 la. Ooh la la la. Mhm mm mhm mm mhm. Mm mhm mm mhm mm mhm. Mm mhm mm mhm. Mm Před, po, před, po. Nem to uložit. Let's do that. Come on now, everybody. We've got it going on for, yeah. Come on now, everybody. Teďka to uh, nahodím na svůj server, tu fotku. A jdeme to... Stopujete mi to někdo? Jak rychle tu operaci budu mít hotovou? A teďka ji vyměním. Ty pitlší. Teďka tu fotku vyměním. Ty jo, jak jsem to uložil? P PNGčko nebo je PGčko? Jo, PNG. Jak dlouho mi to trvalo, prosím vás, ta operace? Hele. Před, po. Před, po. Hmm. Very professional, Filipe, děkujeme. Před, po. To je lepší, ne? Vaši <laughs> <Ležší> toto... <kly> Takhle, vzkazu marketingovému týmu tady občana, že mě může kontaktovat, já jim tu fotku pošlu. Jo? Za donate. Hoši, já nevím, jo? Jako, trvalo mi to tři minuty, když to přeženu. Koho zajímá, že tam byly dveře? To není vůbec důležitý prvek na té fotce. Když ty dveře hodíš do prdele, tak prostě máš najednou mnohem jasnější tvář. <laughs> A je to tam, ne? Ty pitl, toto je hoší. Dneska je to strop. A stejně je nějaký žlutý. Není žlutý. On je strašně žlutý v tom obličeji. Ach jo, ty boja, já tady zase budu dělat fotografa. On je strašně žlutý. Je stáhnu mu tu žlutou trochu tady v tom ksichtě. Já mu jasnou tvář. Jako nemám na to úplně tady časový kapacita, abych se tady s tím drbal nějak extra dlouho, ale jako... Cumbaj špíle, No, přesně, když tady nebudeme, nebo už nebudu moc schvalovat věci e, se senátorama, s politikama, tak to budeme schvalovat třeba s Marťanama. Přátelé? Můžeme to schvalovat třeba s Marťanama. No, nic. Tak, já myslím, že tady občan Hilšer dostal solidní kritiku webu. Volební program, ještě jak vypadá? Volební program. Stále je tu pro všechny, spravedlnost, rovnost, bydlení, moderní energetika, prezident s lidmi v dobrém i zlém Co je toto třeba? to je dobrý. No, potřebujeme v se ještě vůbec prezidenta na hradě. Jsem přesvědčen, že ano, že jsme potřeba představit, tak tady stojíme o každodenní politické spory. Jo. Někdo to říkat musí. E, špatně udělaná mezera mezi odstavcem. E, proč to tak udělali blbě? Proč nedali Ach jo, takže jdeme opravit ještě toto. Takže mám, mám teda nadpis, jo, který je tady v pčku a má spodní padding. Uh, spodní. Ne, tak dokonce margin, teda. Jo, takže dáme tam menší margin, který paradoxně dělá, to stahuje obojí. To znamená, já ho dám takhle, jak má být, na 10. Dávám margin bottom, started from the bottom, dávám na desítku a na ten odstavec dám uh -huh, toto. A tady je margin bar. To si prdel, oni to spojili. Oni to spojili. OK, no dobře, no, takže dám padding v tom případě. Lol. Ale tím to taky. tam je vysivik péčko. <hle> Víš, v čem, je to v, problém? v čem, je problém? Tady v tomhle. Že to je na péčku. Ten, to, ten mergin. A ten nadpis je taky v péčku zakotvený. To není prostě... Víš, tady je jenom H2 prožně volit, ale další nadpis není H3, ale je péčko. Ty to dělal amatér zas. zas to, je, je brutál. takže já můžu udělat maximálně vložený styl, takže dám Mergin Barem, started from the bottom, now we here. Dám to jenom na tom jednom. a dám to jenom takhle jo ale bohužel si neužijete uh, neužijete uh, že se to udělá teďka hnedka na všem protože to je všechno v péčku. v péčku je tenhle text a i tenhle text takže jakmile udělám operaci na péčku. tak se to začne šudlat úplně všude a takže to nemá šanci udělat Černobílé fotomu pasuje víc že? A přitom je s jasnou tváří. Možná, že to se vyjasní až na černobílé foce. Takže to je taková drobnost. Žiju je zajímavý, že používá e, moravštinu. To jako je asi... Nevím. E, finanční podpora... Po... Blok dezinformace. Proč mají mít západní rakety schopnost doletnout v krátkém čase do Moskvy? Dokonce ke, ke stažení. Ty bole, pro novináře. No, vidíš to. Aspoň takhle. Má tam ty fotky připraveny. A má je celkem pěkně udělaný. Akorát je tam jedna věc, která mi na těch fotkách vadí a to, že on je tam strašně žlutý, ale na každé v té foce. Nezdá se vám to? Nebo se mi to zdá jenom mě? Mně přijde, že je strašně žlutý. Dívej, to není pleťovka, on je žlutý prostě. Dívej, jak je žlutý. Tady je za ním nějaký žlutý jako ze dřeva, co si? On je úplně stejně žlutý. To je taky dřevěná, <laughs> Prosím vás, pane, pane občané, můžete si tady stoupnout k té dřevěné, k těm dřevěným vratům, protože jsou stejně žlutý jako váš obličej. Prostě ne, jako fotograf bych ho měl vyretušovat tak, aby to byla plaťovka a ne žlutá barva. Nevím, tohle bych si já, tohle bych já, u mě by to neprošlo. Kdyby mě někdo takhle jako vyfotil. Opálený z Dominikánské republiky, to je přirozené. Hej, ať je opálený akce, ale tohle je záležitost fotografa a postprodukce. Ta fotka prostě. To není opálený, on je žlutý prostě, to je. To nemůže být tady takhle udělaný. Jo, jakože máš žlutou barvu v pozadí a on je žlutý taky, to je prostě, on nevynikne nijak. Buď to měli stáhnout živost. Já bych to zase mohl udělat tady během pěti minut, spíš deseti. Že bych to naladil, ten ksicht, ale to už horší. Ne, protože tady tohle není Photoshop tutoriál, jo? Tady ten stream je kritika webu. <laughs> A já tady hlavně nebudu pracovat zadarmo. Už takhle může být rád, že jsem udělal tuhle mega změnu. Aha, kterou jsem. Já už to tady nemám, tu fotku předtím, ale nevadí. Takže to je za mě všechno, co o tom říct, no. Já jsem si ho nezapamatoval podle ničeho. Nemá tam nic speciálního, není tam žádný špíl, nedělá tam nějakou jednu věc, ve které je výjimečný, Je takový, snaží se to hodit do abstraktního. Je potřeba mít dobrého prezidenta, ve že tady byly věci, které tady byly, a vlastně já budu takový. A vlastně já nevím, čím on bude pro mě. Je to nekonkrétní, pro mě to je málo jasný, o co tady jde, o co mu jde. Jsou tam obecní věci, které jako on tam nějak a tím splývá se všema ostatníma kandidátama. Víš? Při, přijde mi dobrý, že je mezi těma lidma, že to udělal, že používá uh, Facebookovi události, ale to je, kámo, to je málo. Na sociálních sítích má pěknou sledovanost. Všimli jsme si teda, to beru zpět, všiml jsem si, že tam na něco i reaguje, takže OK, to je dobrý. Ale jako já tam nevidím něco, podle čeho si ho zapamatuju, víš? Nějaká věc. Teďka jsem si vybavil, jak on tam byl bez toho trička, jak měl napsaný Putin Killer na sobě. To je jediná věc, co jsem si teďka z toho odnesl. nevím, no, je to možná těžký, jako e, vytvořit správný obraz o prezidentovi z tady těch věcí, ale co si já myslím, postupně jdeme, přátelé, k dalším kandidátům. Po tady tomhle kandidátovi máme v plánu udělat, a já se podívám do našeho listu, Pavla Fischera. Následně bude Josef Středula a pak přijde Petr Pavel a Andrej Babiš. Jo, Babiša máme na konci. Já jsem zvědavý, jak to tam bude s těma dalšíma. Jo. Už se začínáme blížit k těm jako ikonám těchto voleb. Ale aby se stal někdo ikonou voleb, tak musí se prezentovat trošku jinak než jako nudně. A tohle je zrovna jedna z prezentací, která mi přijde, že je nudná nic extra tam nebylo. Jo. Nechci mu jako ubírat nějak na jeho snaze, je vidět, že se fakt snaží, jako, ale není tam žádný špíl prostě. Tam nemá nikoho, kdo by mu poradil, jak to má udělat. Zajímavě. Víš, jako jo, ten TikTok třeba tam udělal nějaký rozhovor s někým dobrý. Dál to už nepoužili prostě, jo. To je, tady z těch, Tady pokulhává mikrokontent strategie, tady pokulhává prostě e, tvorba obrazů, PR, jo, podle čeho si ho ti, ti lidi mají vlastně zapamatovat. Mně přijde, že na tom nikdo neseděl, žádná agentura na tom neseděla, která by vytvořila nějaký příznačný, e, nějaký prostě příslovce, které budou hlavníma bodama v té kampani jeho. Mně to přijde, jak kdyby tam vymysleli, že bude to hodňák s jasnou tváří. Jakože s jasnou tváří. Ale já mě to furt není jasný. Tak to asi není úplně dobře zvolený heslo, když ani, když strávíme tady nad tím hodinu a proskoumávám ten web, tak já tady furt nevím, jaká to jako je tvář koho, jako, co tam dělá, co, co nám přináší nového. Jo? Takže tak, no. Monika píše, Danuš Nerudová není špatné A Danuša Nerudová, teďka se nebavíme o Danuši Nerudové. Podívat se na kanál na YouTube, aby bylo jasno, není to čistá paní. Teď tady minule tady někdo psal, že prej. No, uh, uh, ona je z právnické rodiny a proto ji volit nebudu, protože nechci tady mít právnický stát ty pytle, to, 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 jsou brutální věci přitažený za vlasy, Joši, to je, jako určitě nebudu někoho volit kvůli tomu, že je z právnické rodiny, a proč ne, jako, co je na tom špatného, že je z nějaké rodiny, tak oni tam, tak se tam byli, tak se tam jsou asi vzdělaní lidi, kteří nějak se vzdělali, anebo si to koupili ten titul. <laughs> to jsem teďka taky slyšel, že se jako někde dali tituly koupit, nebo co to bylo za kauzu. No to je jedno, Ježíš, tak přece nebudu někoho demonizovat za to, že z nějaké rodiny, že tam v té rodině jsou nějací lidi, co mají nějaký vzdělání. Jste za debilní prostě uvažování. Já jsem zase ze sedlářské rodiny. Tak, tak si ode mě určitě nekupujte marketingový rady, protože přece si nebudete kupovat marketingový rady od člověka, který vyrostl v rodině, že jeho děda a babička dělali kožený pásky a tak. Víte, to se mnou vůbec nesouvisí, ty vás, co já umím. Stejně tak to nesouvisí s ní, co ona umí, když prostě je z nějaké rodiny, kde jsou lidi, co mají nějaký jiný vzdělání nebo nějaký vzdělání. Jako... Nevím, jo, prostě jako... Teď si myslím, že občan na místo Marek není dobrý tak na Facebook. Marek Hilšer je unikátnější to už série do paměti, ale na co občan, nevím, co lidi chcou občana, jakože většinovo. Je přesně, hlavně slovo občan se netýká, on se chce jakoby dostat jakoby na, já vím o co mu jde, tím, že tam dává občan, jo, protože on se chce dostat jako mezi ty lidi, on chce chce dostat na jejich laťku, on nechce být viděný jako exponovaná osoba, která jako rozhoduje a je prezidentem, ale on se chce dostat mezi ty lidi, že on je jeden z nich. To je jedna ze strategií jako politických, které se dělají. To, to je, archetyp, to dělá třeba, třeba i reklamy na Radegast, to je takzvaný archetyp jeden z nás. A jako jo, používá se to, používá se to. Babiš to používal, když kandidoval. Jo, že, že říkal, já jsem tady jeden z vás, mě to tady jako uh, už uh, jako vadilo ta korupce a to, a já jsem do politiky nechtěl jít. To je klasická, to je archetyp jeden z nás. A a víde, víde jim to. Obvykle to víde taková věc, jo? ale musí tam být něco, musí tam být nějaká věc. On se musí nějak prezentovat. Všimněte si, jenom taková odbočka, všimněte si na to, jak Babiš mluví. On no, když, když, dostane nějakou otázku, tak najednou prostě ty spozorníš, co on bude říkat. Protože on má tu rétoriku naučenou, on ví, jak to udělat, aby ty prostě se na to chvíli díval. Prostě, jo, že... Ty se totiž ty vůbec neposloucháš, co on říká. To je úplně jedno. Nikdo si nezapamatuje, co Babiš řekl, někde. Ale ty se díváš na jeho mimiku a na to, že on je takový jako. A někdy, změkč... někdy to udělá měkce, víš, jako že udělá takového hodného dědečka, jak kdyby skoro. Pak zase to. A pak má fotku na sociálních sítích, což si myslím, že je jako absolutní vrchol jeho marketingu. Já se nechtěl teďka řešit babiše, ale ale tohle jenom ukážu, jenom takovou drobnost. Vrchol jeho marketingu. Takže vážní přátelé, já vás vítám v mém pořadu, který točím každý týden, kde se vyjadřuju, co se za ten týden stalo a co si myslím o některých věcech. Tak, co se stalo minulý týden? No, největší událost byla, že babi pekl Vánočku. ale, ale... Babiš Peklván, hoši, před sedmi minutama to přidal to video, to jsem ani neviděl, to, to, to já se ho nesledu. ale viděl jsem tu jednu fotku, jak tam dělal tu Vánočku. Kámo. Ty Jej, já, hoši, uh, pokud by měli mít, um, jako prezidenční kandidáti z něčeho strach? Tak z tohohle, co tady dělá, co vymysleli, že on dělá. Z tohohle by měli mít strach. Čekuj to. On tam prostě dělá Vánočku. To je, kámo, mnohem víc, mnohem silnější věc, archetypu jsem jeden z vás, než Hilšerův občan. Nikoho nezajímá, že se tady někde si napíše, že jsi občan. Jako, nikoho to nezajímá. Všichni se chcou dívat na hezké fotky. To je pr -ko. Pěkně vyfocená fotka. A kolik tam toho dal ale? Chápeš to? On tam toho dal tuny. Tuny těch fotek, že tam dělá Vánočku. Počkej si, tam toho bude víc. Tam je ještě fotka, jak on to drží ještě v nějaké té restauraci tam. No tady a tady bude zase mít jinou Vánočku. Oší. No. Je, vypadá nádherně, hned si dala a čajík. Hoši, toto je... No... Hoši, já... A... Takhle. Uh... Takhle se to dělá. A tohle oni nepochopili. Oni to nepochopili. Protože ti kandidáti na prezidenta, to vám řeknu teďka jedno takové tajemství. Ty kandidáti na... Te... Pro, proč oni budou neúspěšní? Asi. Někteří z nich. Já nechci jim to jako sesílat k ledbu, ale oni nepochopili. Oni si myslí, že to musí tu kandidaturu ten program prezidentský těm lidem vysvětlovat, že jim jde o dobrou věc. Oni se staví do role ajťáka, který prodává webové stránky a přijde za ním klient a řekne... Já bych chtěl webový stránky, a on řekne, no ale záleží, jestli chcete jednostránkový, nebo jako udělat tam jo, i blog, nebo jestli to chcete mít propojený s tím a chcete tam třeba psát jako články, aby tam psalo třeba víc lidí články a chcete tam vyplňovat i meta description, title a keywords a nějaké věci. A keywords už nejsou relevantní pro search engine, zahlití ho ne, nepodstatnýma věcma, moc detailníma a ti zákazníci jako ohluchnou přitom. tom, jo? Že, tě, že si to ani nezapamatují, co jim tam říkal, vůbec jako, t, jako řeknou si ty vole, tak já nevím, no a to asi nechcu. Je to, zní to složitě. To je jedna z chyb, kterou ti prezidentští kandidáti někteří dělají, že tam moc tlačí nějaký program, koho kdy zajímal program. Novináře, novináře. Ale lidi ne. Lidi ne. Ne. Lidi se nezajímají o program. Lidi volí takzvaně srdíčkem a absolutně iracionálně a pouze na nějaký dojem. A to by mají jenom o ten dojem. Ty máš vytvořit tu reakci, to je ten marketing politický. Ty musíš vytvořit správnou reakci těch lidí na tebe, na to, co děláš, na to, co jim ukazuješ, že děláš, na to, jak to vypadá, když to děláš. To je nejvíc. Babiš to pochopil. Ještě není pozdě. Ještě teďka není pozdě, jo. A ještě teďka to můžou do toho šlápnout ti prezidenční kandidáti a, a začít to dělat dobře. Po kolik tam toho má? Kolik tam toho má? Chápete to? Že mu je úplně. Je tady v těch prezidentských volbách je úplně jedno. Tady je úplně jedno, jak ten kandidát, jaký má program nebo co on připravuje. Ano, když se na to zeptá novinář, tak tam něco bude mektat, to nikoho nezajímá. Ale tady jde o to, jak ho lidi budou vnímat jako osobu. A teď si vem, jako Andrej si tady hraje na úplně jinýho člověka, než jakoby, má svoje kauzy. Oddělil to, oddělil to, podařilo se mu to, oddělil to od sebe a je tady prostě v pohodě týpe, který tady dělá úplně v klidu Vánočku, jako by se nechumelo, jak kdyby nebyly žádný soudy, kauzy, nic. On si tam úplně on je pozitivní, on je v pohodě. A tohle z něho dělá toho lídra, bohužel, jo. Bohužel pro ostatní, bohužel pro ostatní tím, že on na sobě nedává znát nervozitu a ukazuje, že, že, si užívá jako život, ale jako takovým normálním způsobem, kterým si může tohle zvládne udělat každý člověk, jo. Že to není jako užívání si života v luxusních nějakých místech. Ano, je to luxusní restaurace, vybavení prostě A1, pět hvězdiček, jak by řekl Bejr, ale... Zda vám skutečně záleží na České republice? Samozřejmě, taky jsem to prokázal. Jako premiér, jako minister, jako, jako podnikatel, který vybudoval z nuly. A je to tady, jo? Vybudoval z nuly. No ne, nebudeme se, ne, nebudeme otevírat tady pandořinu skříňku. Babiša si necháme nakonec. Vím, že to bude určitě jako nej, uh, největší jako žrádlo. Bohužel, ale. A můj, můj vzkaz ostatním kandidátům na prezidenta, hej, probuďte se, jako ten marketing se dělá úplně jinak. Můžu říct, že třeba ta Danuše, jako ta má nakročeno celkem dobře, ta to dělá jako celkem, ale pořád tam jsou věci, které by mohla vylepšovat, prostě. Ten, ten obraz toho, neříkám, že mají všichni pít z Vánočku, ale měli by dělat něco podobného, co dělá Babiš, jako měli by ten marketing načančat pro ty oči. Měli by zprůhlednit, jaký jsou lidi za tou kampaní. Tak kampaň by měla být na druhé koleji. To je právě jedna, jedna z věcí, kterou jako většinou ti kandidáti nepochopí. Oni, oni mají tu kampaň jako na první koleji, ale ta kampaň probíhá na druhé koleji. A to je to, jak na ně lidi budou reagovat, když uvidí to, co dělají v situacích, do kterých oni ve kterých oni se budou promítat těm lidem. A to rozhodně nebude tak zajímavý, když budou mluvit o programu, než když budou ukazovat, jak jsi jsou. No, tak, hol to je marketing, takhle to je, to, to, když se prodává produkt. Taky prostě by si skoupil mobil, když se bude prezentovat nějak zajímavě. Mimochodem, koupte si vánoční edici na kafi.cz, Je nová je limitovaná vánoční dárková edice na kafi.cz a prezentace je nejvíc. Jo? Takže přesně. O Vánocích si jdeš koupit kafe na kafi.cz, protože víš, že ta prezentace potěší toho obdarovaného a když koupíš velký balíček 5 plus 1 zdarma, dostaneš k tomu poštovné zdarma, nebo koupíš jo sakra velký balík 9 plus 3 zdarma plus poštovné zdarma, tak obdaruješ hodně lidí kvalitní kávou, která má design, dárkový design, takže to bude i relevantní k tomu, že jim dáváš dárek, ideální dárek. Prostě kdo, kdo dneska nepije kafe, všichni opijem. Takže a ta prezentace je nejvíc. Je to tak? To je za mě všechno. Díky za sledování. Mějte se krásně a zase u nějakého dalšího videa. Příště máme. Tam toho dalšího. Teďka to nemám otevřený. Mějte se, zatím čau. A díky členům, kteří mě podporují formou členství jste nejlepší. Díky moc.